Takže tady sledí tady Gradinov.cz a já vás vítám u dalších aktualit k verzi 0.8.0. A tyto aktuality jsou teda věnovány věcem, na které se hodněkrát často lidi ptají například na různých sociálních sítích, anebo jsou to věci, které moc neví a chcou se na ně zeptat, takže v tomhle videu vlastně zhrnu takové ty nejhlavnější. Další věcí, kterou chci říct vlastně, že od toho minulého videa, který jsem vydal někdy ve středu, vyšel vlastně i, to už byl vlastně ten nový build a ten jsem tam neříkal, že po tom buildu 2, který vyšel někdy před týdnem v tu sobotu nebo tak nějak, tak vlastně ta testovací verze, tak vyšel další testovací verze a to bylo v úterý, to byl build 3 a hnedka ten další den vyšel build 4. Takže vyšly nové dva buildy a ty se hlavně zaměřily na opravení bugů, které tam bylo teda hodně požehnaně, prostě jak tam bylo mrda. A hodně se jich opravilo, a samozřejmě tam ještě nějaké zůstaly, ale tak proto je to taky ta testovací verze. A nebudeme to teda zdržovat kecáním a jdeme se podívat na ty věci, na které se častokrát hodně ptáte. První věcí je, že vlastně přibylo v této verzi, že zvířata chodí za různou potravu. Takže nemusíte jak dřív ty prasata tak prostě mlátit například s tím. Mlátit je mečem prostě, abyste dostali do té ohrady, ale normálně například prasata mají svou potravu, že jdou za mrkví, takže dáte do ruky mrkev a kam jdete, tak oni jdou za váma. Takže to jsou ty prasata. Tady vidíte vlastně všechny tři, ale tady vidíte hlavně na tomto obrázku slepice. Ty jdou zase za semínkama, za sídama, takže kam jdete vy, tam jdou i slípky. A na třetím obrázku k ovcím se vlastně patří i krávy, že si dáte do ruky seno, teda prostě pšenici. A kam jdete, tak za vám jdou ovce i krávy, takže si je můžete vlastně takhle všechny nahrát do ohrady. A tam vlastně můžete mět, třeba na vajíčka se to hodí, že nemusíte hledat slípku, kde je. A kde má to svoje vajco a prostě takhle to máte všechno v té ohradě a je to takhle určitě jednodušší. A že by to bylo vlastně tady k tomu. Což je určitě super věc, kterou tam přidali a je to fakt dobrý. A na tomto dalším obrázku vidíte, že v této verzi přibylo i rozmnožování zvířat. A to jde taky vlastně podobným způsobem. Dáte do ruky například, myslím, že u jednoho to zvířata to rozmnožování nejde, ale tam například příklad kráva. Dáte do ruky pšenicu a máte už jednu dvě krávy, prostě zmačknete na jednu krávu pšenicou, na druhou krávu, na tím se ukážou srdíčka, mi se bla bla bla, milou se no, a vznikne nám malá kráva, takže to je asi tak. Podobně to funguje u prasat, prostě máte v ruce mrkev, mačkněte na jedno prase, na druhý prase, má, a máte prasátko malý, takže asi prostě takhle. Nebo jak se to vidí na deček, prostě nad prasatama přijel čáp, šup a padne jim z nebe malý prase a takhle prostě vznikají malý prasata. Ale vím, že myslím u těch slepic to nejde, takže asi, no spíš u těch slepic to nejde. Takže asi tak. A poslední věci, kterou tu asi jak vidím, tak nemám, je, jo mám, je to teda, že vlastně dřív, když jste si vzali železnou motičku a měli jste ji v ruce, tak jste vždycky vlastně, když jste chtěli okopat a vlastně zároveň vám z toho padaly sídy na pšenici. Ale museli jste to kliknout několikrát, než vám nějaký ten seed padl, že teďka to je udělaný tak, že stačí kliknout jednou a vždycky vám ten seed tam padne, ale padají tam i jináčí seedy, než jenom ty trávové, můžou tam přidat i padnout i ty bramborový, ty mrkvový. Protože vždycky, když jste potřebovali ty jiné seedy, tak jste potřebovali postavit nether reaktor. A nether reaktor se rovná 36 zlatům, to se rovná 4 blokům, které jste našli, to se do té doby zdechli. Takže to bylo prostě hodně složitý to naskládat, hlavně to zlato, ty diamanty, ty byly myslím jenom jeden nebo tři na ten nether reaktor, takže to nebylo tak hrozné, ale to zlato vždycky bylo docela potíž, jako ho tolik najít, abyste postavili ten nether reaktor a s ním jste měli ty seedy. Takže teďka nám to tak zjednodušili, což je určitě super. A to by bylo asi teda postupně ten dnešnímu videu všechno. A doufám, že se vám teda tyto aktuality líbily a ty věci, na které jste se hodně ptali a tak.
Dnešní video bych to teda ukončil, takže pokud se vám tohle videjko líbilo, zanechte like, nebo pokud mě ještě nemáte v odběru, tak se můžete přidat do odběru, anebo pokud máte otázku, tak mě napište pod videjko, anebo pokud se chcete podívat na mé Minecraft Pokédex stránky na Facebooku, tak se na ně můžete podívat, všechno máte v popisku videa. A abych to teda ukončil, mějte se pěkně a ahoj.